Dobrý. Teď jsem si tady nafouk gumy v místním libovém servisu. A můžu jít jezdit. Teď jsem tady vyhledal takový oby, protože scháním volej na kolo, už mi to docela vrže. Tak jde. Tenhle stojí 7, to je bomba. Beru. A ještě spray. Taky dobrý. Vzal jsem si tady z domova vazelínu po tátovi. Asi 45 let starou. A úplně tady musím napakovat do středu, jinak se mi ta chvíli rozsype. Když jsem si dneska koupil ty busy, tak to můžu rozebrat. Dík krabe, že jsi mi naladil ten tlumič, než jsem odjel. A nerad teda jezdím na kole, který všude vrže a tak, což je dost těžký takhle v polních podmínkách jako udržet v pořádku. Ale koupil jsem si nějaký věcičky dneska a dávám tomu péči. Hlásíme se z taxíku a potkali jsme tady čínskýho kolegu, který právě píchnul skútra, takže si ho tady takhle jako veze domů. Pohodě. Zdar, právě jsme zaujčili skútra Mango Bikes, takže jedem. Ještě zjistil, že máme v píči žárovku, takže teď nám to musí opravit. Mu to trvá asi 10 minut a furt nic. To celý rozšrouboval a nemůže přijít na to, jak to vydat. Tohle je pořádná stanice čerpací. Chtěl teda kilo. Je přirážka za tuhle libovou stanici. Kolo po servisu šlape výborně. Teď jsem se rozhodl, jelikož místní rajdři jsou trošku líní, tak jsem vyrazil na solo misi. Prostě vypadá to tady parádně, je po dešti. Další kus, už je to docela hell. Tak už jsem vyšplhal asi po hodince do mraku, takže tady trochu chčí je. No, že jsem měl tep asi 200, protože mě začaly honit 3 čoklové a je nejhorší, protože nikdy nevíš, jestli máš jet pomalu a moc se nehejbat, nebo to naopak okouřit. No, já jsem chvíli zkusil se nehejbat, pak jsem to okouřil, ale ty svině se rozeběhly za mnou, takže jsem musel jít do červeného. Jsem se vyškrábal tady takovou vyhlídku. Je tady teda mrak, takže toho moc asi neuvidíte. A jedu po druhý dolů. Jsem totálně prochcanej, ale je docela teplo. Teda spíš vedro. Nebudem to zdržovat. Rychlý losování o tričko z minulého dílu.
Díky všem, co jste to sdíleli, bylo vás skoro 30. Já teď zašmátrám v kouzelném klobouku a tričko vyhrává Erik Zapletal. Eriku, posílám ti triko. Tak jsme zase na konci. Díky, že jste to dokoukali. Budu rád, když subscribenete můj channel. Jestli se vám ty videa líbí, tak mi klidně napište, že jich chcete víc. Matroše mám docela dost, takže bych mohl možná vydávat i častěji než jednou za týden. Takže záleží to taky trošku na vás a na vašem feedbacku, abych měl trošku víc motivace do točení a úprav, protože to dá docela hodně práce. Tak jo, čau.